jedno. Vypadá jak na Sahaře, jsme tady u moře, šli jsme kopat mušle, našli jsme jenom jednu. Asi jsem šel na špatnou pláž, anebo nevím. No, ale už jsem, jako už to trochu možná chápu, ale musím jenom být na tom lepší. Takže mám, tady mám vidle, kýbel, oblečený jsem, tak do rybařského, ať mi není to, ale fouká tady a je tady hrozná zima, ale to je OK, protože my jsme oblečeni docela slušně. Takže teď už se chystáme, že buď to půjdeme ještě na jinou pláž, anebo půjdeme, tak uvidíme ještě. Tak jo, řekni ahoj rodině!